Zdar tady Staroida, vítám vás u dalšího videa. Chtěl jsem točit úplně jiný video dneska. Už jsem ho měl připravený v hlavě pěkně, bez poznámek. Ale potom se objevila zpráva o tom africkém moru prasat na internetu, tak jsem se o tom našel nějaké další věci a úplně jsem si říkal, že to je masakr a musím se k tomu nějak jakoby vyjádřit. Jo. Neberte tohle jako nějakou veganskou agitku, to si odpustím, prostě takový řeči možná jenom malinko, trošku něco zmíním. Jo. Ale chci to vzít nějak objektivně a nějak udělat takový jakoby širší zamyslení, který snad může zasáhnout i člověka, který prostě maso jí a zase to tak jako neřeší, protože to je důležitý z více hledisek. Měl jsem připravený poznámky, nechal jsem si je prostě v práci, takže to vemu z hlavy. Jde o to, že se dneska teda objevila zpráva, že se objevil v České republice africký mor prasat. Bylo to ve Zlíně, nebo u Zlína někde u lesa našli mrtvý prostě prase divočáka, který to měl. Takže na základě toho se spustila prostě nějaká akce, která se snaží jakoby tu nákazu nějak jakoby podchytit. Jo. Je to nějaká drsná nákaza, kdy prostě ty zvířata, když se tím nakazejí, tak prostě umřou potom, uhynou, jak se říká správně. Přenáší se to nějakým kontaktem, může se to přenést tak i, že třeba se někde budete u mrtvého prasete, budete tam mít svačinu, to se nějak dostane prostě do toho masa a vy to pak přenesete prostě do toho chovu. Jo, nesmí se prasata krmit prostě kuchyňskýma zbytkama a tak, kvůli tomu, aby se právě nešířily tyhle ty věci. Není to přenosný na člověka, jo, takže ten to může jenom přenést nějak u sebe a dostat to mezi ty prasata na oblečení a tak. Jo. Takže to prostě se takhle šíří mezi těma prasatama a aha, co se stane, když prostě se nakazí ten chov, tak samozřejmě ten chov se pak musí prostě jakoby vybít, no, nebo jakoby utratit, prostě zmasakrovat, jo. Tyhle ten mor se už objevil i v jiných zemích, v Polsku, v Litvě, jsou z toho nějaké zkušenosti, takže jakoby oni vědějí co a jak. Byly kolem toho nějaké zprávy, teďka byla tiskovka ministra zemědělství a nějakých náměstků, kteří se k tomu vyjadřovali, takže tam padaly nějaké otázky, takže se to docela dobře jakoby upřesnilo. Jo. Zajímavý bylo, jak o tom teda se píše v těch médiích, jo. To je další věc, co k tomu chci říct. Nejdřív vtípek, jo. Pobavilo mě nějaké vyjádření mluvčí myslivecké jednoty, nějaká ženská se vyjádřila, že vlastně tenhle ten mor, že mezi divokýma prasatama, že není zas tak jako na škodu, protože sníží populaci těch divokých prasat. Jo, tohle jestli si přečte prostě nějaký chovatel prasat, zemědělec, tak ho asi trefí šlak, protože jako vím, jsou divoký prasata ukradený, jo, takže prostě tyhle hlášky myslivců jsou dobrý, jo, ale samozřejmě jak se o tom myslivci starají dobře a samozřejmě to řešejí a když prostě se najde nějaký mrtvý prase, tak to hnedka jako divoký, jak se to hned řeší, jo, stejně tak lidi, když najdou divoký prase mrtvý, tak by to měli oznámit státní veterinární správě, aby to začali řešit, jo. Zatím ten mor není mezi těma prasatama v chovech, ale jakoby je předtím velká ochrana. No. Dál o tom, jak se o tom píše, tak je prostě, že jenom o prachách se jako píše, jo? Že prostě, když budou nějaké opatření, že to přinese nemalé náklady prostě tím, jak tý veterinární správně, nebo prostě celý to řízení přinese náklady, nebo že to se předpokládá, že to zdraží maso v obchodech, že se zdraží. Jo, ale úplně se míjí ta věc, že prostě to povede, nebo když se to nějak rozšíří, tak to poveze prostě k vybíjení prostě těch živých tvorů, jo, to je něco jako u ptačí chřipky. A on je fakt rozdíl v tom, jestli je i rozdíl prostě čistě fyzikálně, jestli se vybíjí prostě kuřata, který se vybíjí nějakým plynem v halách, anebo když vybíjíte prasata, který mají prostě, že jo, jsou to 100-kilový prostě tvorové, který prostě to tělo pak se musí nějak zpracovat a je to prostě masakr. A vlastně ten nejvíc ohrožený chov, který je nejblíž té nákaze, tak to jsou nějaký dva chovy, kde je celkem 5000 prasat. Takže si představit, že se musí vybít těch 5000 prasat, to je prostě strašný masakr. Jo, a úplně mě líto těch lidí, co to musí jakoby dělat, jo. Dělá se to nějakýma, říká se tomu utracovací kleště. Jo, že nějakým elektrickým proudem nasadí se jim na hlavu prostě jaký kleště a to zvíře to zabije, ale vemte si, že jste člověk, který musí zabít takhle 5000 prasat, jo, to je prostě masakr, stejně jako lidi, kteří dělají prostě v jatkách nebo tak prostě kolikrát odcházejí s nějakýma prostě traumatickýma poruchama, tak protože to je fakt mazec, jak se takhle prostě zuřivě průmyslově to maso takhle vyrábí, protože ho tolik jíme, tak prostě to vede k takovým prostě excesům. A to je i třeba vlastně důsledek toho, nebo příčina toho, že se pak tyhle nákazy šíří, to je jak i u těch kuřat, jo, že prostě ty zvířata, a protože jich chceme vypěstovat, no ani ne,
jak se říká, se chová, je to zase prostě pěstuje, že jo, to je prostě, už se to musí takhle říct, protože to je prostě fakt velkovýrobna, takže jo, prostě na uzavřeném prostoru a tím spíš se tam pak tohleto šíří, že jo. A čím je to větší, já nevím, areál, tak se tam pohybuje víc lidí, jo, i přijede nějaký opravář prostě do toho prasečáku něco opravit a tu nákazu si může odvíct sebou prostě jin do nějakého domácího chovu a může se to takhle prostě šířit, jo. Jenom kvůli tomu, že ty prasatá zvířata žijou takhle na tom uzavřeném prostoru. Jo, já nevím, já jsem asi... To bylo prostě znamení, jo, že když jsem dneska ráno jel autem a viděl jsem u silnice mrtvou srnku, jo, já kolikrát potkávám samozřejmě stržený zvířata, protože to je na silnicích prostě obvyklej stav, obvyklý to, co člověk prostě vidí. Jo, ale zvířata buď přeje tý malým, větší a tak, ale tentokrát to byla fakt úplně srnka, kterou někdo asi potáhl na bok. Jo, i po cestě projíždím kolem prostě, že jo, prostě kravínu a prasečáku, tak na tyhle věci prostě myslím. Jo, je to nějakým způsobem ve mně, no a pak když si přečtu takovouhle zprávu, tak mě to fakt prostě zasáhlo, jen si to prostě představuji, jako k čemu to vede. Jo, že se ty zvířata fakt berou fakt jenom jakoby nějaká věc, nějaký prostředek pro nějaký obchod a tak, jo. Samozřejmě pro ty zemědělce, co se o ně starají, tak pro ně to je jak živobytí, tak samozřejmě se taky o to má nějakou péči a je jim fakt jakoby líto, že ty prasata umírají, jo, když byly nějaký takhle povodně někde, to bylo někde úplně v zahraničí, jo, byly videa z toho, jak nějaký takhle farmář přišel o prasata, tak byl z toho úplně zničený, že jo, tak samozřejmě je to částečně živobytí, ale prostě má k ním nějaký jakoby vztah, jo, a to prostě nezmizí, no. Takže já fakt doufám, že prostě časem se toho masa začne jíst i třeba míň, aby to prostě nebylo takhle jako excesivní. Já neříkám, ať jsou všichni prostě vegani, ať se nejí maso, jo, to není přirozený stav, protože lidstvo to maso jedlo samozřejmě od vždycky, ale nějakým způsobem, ale prostě tak, jak to teď přeháníme, tak je to fakt moc. No. To mě i zaujalo, že vlastně my ty prasata se říká, že my nejsme v nich soběstační, jo, to znamená, že je dovážíme. Ale zároveň my to i exportujeme, jo? Takže ta nákaza se řeší v tom ohledu, že se to samozřejmě pak se musí řešit to maso, které jde na export, nebo i živý prasata, tak se musí taky kontrolovat. Tak to je taková trošku odbočka stranou, jako pro řešení ten soběstačný, jo? Že na jednu stranu to vyvážíme a pak zase to dovážíme, možná ty naše prasata, které jsme vyvezli, tak se nám druhou stranou dostanou zpátky. No. V popisku jsou nějaké linky na tuto událost, pokud vás by k tomu něco jakoby víc zajímalo, ale jakoby to je takový zase okrajový téma, jo, ono to moc nikoho asi zajímat nakonec nebude, pak se jenom přečteme o tom, kolik tisíc prasat prostě bylo zabitých, nebudou z toho nějaký žádný záběry. Ty zemědělci dostanou za to nějakou náhradu škod, protože to je přímo v zákoně, který je na to určený. Takže je tam prostě nějaká náhrada škod za to vybíjení, tak to bylo u těch ptačí chřipky a bude to případně i tady. No. Na druhou stranu určitě je dobrý pochválit a to je pochválit prostě tu veterinární správu a i to ministerstvo zemědělství, jak to jakoby řeší, jo? Že tyhle ty věci bohužel, nebo díky tomu, jak už to je takhle jakoby průmysl takovýhle na výrobu prostě toho masa, tak už tam jakoby ty procedury a procesy fungují dobře, to znamená, že když se něco takového děje, tak prostě úplně ta veterinární správa má přesně postupy, jak to řešit, jak řešit ty kontroly, jak vymezit to pásmo, kde se to bude prostě hlídat. Instruujou prostě ty chovatele, udělají na to právě takhle tiskovku, kde i ty novináři se na to ptají, takže jakoby se to řeší. Jo. Je to nákaza, která se nepřenáší na lidi, ale může se přenášet prostě mezi těma chovama těch prasat a může to způsobit prostě tohleto jakoby hromadný vybíjení. Tak já fakt doufám, že i díky téhleté ochraně se to fakt podaří nějak jako odchytit a že to nebude prostě tak masakr, jak by to mohl být. No. Chudáci prasata. Tak jo, tak to by bylo k tomhle spontánnímu videu všechno, díky za pozornost, to, co jsem si chtěl natočit, tak asi to možná zkusím natočit zítra, protože to je taky něco zase něco sluníčkářského trochu, no, jo, už jsem s tím asi otravnej, ale když tak to tam dám. Takže ještě jednou díky za pozornost, myslete na to, že prostě ten náš životní styl má i tyhle ty důsledky, jo, říkám, nebuďte vegani, jeste co chcete, mně je fakt jedno, ale... Prostě je to tak, no. Tak jo, jezdí mi tady auta, už není prc slyšet. Takže se rozloučím.
like můžete dát, i když tohle jakoby je takový smutný lajkovat. No. Tak jo, takže se mějte a uvidíme se na to nějakýho, když už ne pozitivního, tak aspoň ne takovýhleho jakoby smutného videa. Čau.